vás tady vítám, tady je Viklek a uvidíme, ukážeme si další krásný tutoriál na ovládání AK-47 v Counter-Strike Global Offensive. A jdeme na to. Moje nejlepší mapa na krajinování AKčka je jakákoliv mapa, kterou dáte do konzole. Derma Dust, když ho mají všichni tak strašně rádi. S AKčkem je dobrý udržovat recoil, spray, strafovat s AKčkem, držet 3 kulky, 5 kulek, 1 kulku. Právě všechno vám to ukážu, jak co, ukážu vám ještě jednu mapu k speciální, jak se učit spray. A doufám, že to někomu pomůže. Počkáme, až se načte mapa. They shall lead. We will drive them from our lands. Tak, máme připravenou hru. Právě teď. Vezmeme si AKčko do ruky. A vysvětlíme si, co a jak s AKčkem dělat. Podívám se, jestli nahráváme. Nahráváme, super. První věc, co bych řekl, že AKčko je oblíbená zbraň, kterou chce každý. Ale taky jsou hráči, kteří AKčko chtějí a navíc tím střílet. To je snad to nejhorší kombinace. AKčko je určitě lepší, jak M4 nadává jednou střelou do hedy automatický zabití CT. A techniky jsou třeba po jednom. Můžeme si hlasitost z hry. To mělo kde na 500. No, tak to dáme. Na jednáctku. Tak. Dáme. Tak. Čistíme si stěnu a začneme. Budete dělat strafování, to už jsem ukazoval v minulém videu. Neboli chození zprava doleva a k tomu míření na to jedno místo. A pak začneme střílet. První styl s AKčkem, co se střílí, je po jedný kulce. Druhý styl je střílení po třech. Třetí styl po dvou. Další co je recoil. Jak držet recoil neboli sprayování s AKčkem vypadá nějak takhle. AKčko vám udělá tvar, postavíte se rovně a budete držet tlačítko třeba takhle někde na hlavu. AKčko vám pořádá zprava doprava. Abychom si to ukázali líp, tak zmimažu všechny stěny. Dám tam. Počkejte. Tak. A ukážeme si to jednoduše. AKčko poletí
nahoru, a pravou stranu. Prakticky to je jeho pa, jak tomu říkají, jeho jakoby obraz, jeho spreje, který musíte kreslit vlastně obráceně. Takže ten sprej ukážeme si hned. Měl by vypadat nějak takhle. Jak vidíte, všechny kulky jsem narval sem. Ještě to umím určitě líp. No, dobře, tak ještě jednou to zkusíme. Já vím, že to musíte jít jakoby. Vystřelíte první tři kulky, pak hodíte jednu čtvrtou pod to, pátou, šestou, sedmou, osmou, devátou, desátou, patnáctou. Vypadá ten patent nějak takhle. A střílí se to v rychlosti nějak takhle. To se nepovedlo. Jak vidíte, já takovým se zvládám držení toho spreje. Neboli. Nejsem rozehraný ještě. Ale udržím to, to jako bych někoho zabil. Vaše pleje, co jsem koukal, ve strafování a vše, co jsem pozval, ale někdo sprejuje nějak takhle. V životě nic netrafíte. Můžete se spolehnout na 4-5 kulek. Ale já se můžu spolehnout na všech 30. A to je spray. Spray můžete přihazovat z jedné postavy na druhou, na třetí, na čtvrtou. Musíte si vypočítávat náboje. To už je praxe. Vrátíme se zpátky k střílení k jednomu. Vyberete si tuhle papírek na modrej a začnete chodit zleva doprava a mířit na jedno místo. Když tohle zvládáte, tak začnete do toho střílet. Po jednom náboji. Měl byste vytvořit takový malinký kroužek. Asi to bych to měl, kdybyste to trénovali udělat čtvereček. Ale bude to přesnější. Pak jsou střílení po dvou, jak jsem řekl. Neboli. Dá se to trefovat. Vidíte, po dvou se dá taky střílet. Pak je po třech. Takže pokud byste nešli s tou myší dolů, tak by ty kulky dělali to tak. Lítali by nahoru místo dolů. Což občas nestane. Tady to ukážu přesně, jak by to mělo. Vidíte, všechny kulky lítají docela do přesného místa. Když jsme měli to. Jako držet recoil jsme si ukázali. Je to vlastně obrácený paten, to mi říkali, jo, paten. No a to by bylo asi všecko, no. Já nevím, co jsem mi řekl, protože paten se musíte naučit sami. Mám k tomu ještě jednu mapu, to tam dám. Ale funguje nějak takhle, ten paten. A může se spojenout tady ten střed, docela slušně, tady to jsem dal později, až to vletělo. Jsem žádný profesionál úplně, ale tohle by měl každý umět. Jste míň trefitelný, než když budete spát takhle.
To je jedna věc. A to by asi bylo kákačku všechno. Přesuneme se na tu speciální mapu. A myslím si, že bych měl ukázat, jak se to tam pak pěkně docela krásně dá sprejovat. Dáme si tu mapu, já mám ji ve workshopu Recoil Master, napíšete si do toho, do workshopu na Steamu. Já se vám načte, já se napiju, dovolím, já se načte. Nechce se jí nějak. Vy se tam mapa načne. Dostanete vlastně sem. A tady máte viděn head a bot. Koukám, že byla mapa upravená ještě, protože tohle tady nebylo. A tohle taky ne. Takže tady máte krásně vidět to AKčko, ten patent spray. Když si dáte tamhle to, tak to je jakoby RNG, že ho vypnete. Takže byste měli střílet. Takže byste měli střílet nějak jakoby stejně. Nejdřív vidíte, že půjde patent takhle, pak takhle, pak takhle, pak takhle. A tam mi to máte nakreslený opačně. No, a aby vás RNG nesralo, doslova. Tady se dá nastavit, koukám, nějaký novinky. To nevím. Tady se dá nastavit nejnižší hodnotu, zapnu. Tak máte slow mode, prakticky. Krásnej. Skočili jsme, tak. Zmáčkneme. Resetneme, nabijeme, je to otravný, ale můžu vám ukázat, že tady to, co je, se objeví tady, hned, a to neumím sprayovat. Ve slow modu je to docela jednoduchý, koukejte. Hra, nemyslíte? Všechny ty kulky letěly na hlavu. Až bude to takovýhle sprayer, myslím si, že do nějakého týmu se dostanete. Já s tím vlastně slow modem se končím. Ještě můžu říct, že tady můžete trénovat AKčko, Galila, myslím. Nevím teď po tom patchi, co tady vypadá, že byl. Tak jsem neskoušel, jestli tady jsou nějaké nové zbraně. Jo, koukám, že už jsou tady všechny zbraně. Lipo, asi ne. Máte tady krásnou M4, můžu vám ukázat. Teď mi to ujelo, ale já docela už s M4 vánám. Jedna S-ko, to už mi moc nejde, to je takový komplikovaný. A jde to spíš pod tu hlavu, jsem si všim, nevím, nemám rád na... Už je tady dokonce AUK, takže to je docela zajímavý. Samozřejmě je tady FAMAS, který funguje v stádiu, že budete... A FAMAS mi teprve nejde sprayovat, samo vám. To je strašně složitý, já mám kolem mě, to je to si zapamatovat. AKčko mi úplně perfektně. AKčko je srdcovka moje. Můžete vypnout ten noclip hnusnej. A můžete jít podle toho pěkně. Tady máte pěkně nasrasené, jak to má vypadat. A jedete, bomby.
Já mám všechny střely na hlavu a to jsem měl vyklítan. Zle tohodle zříte, máte hlavu, totální headshot. Nevím, jestli jsem už přidal pistolky, asi ne. Asi se na tom bude něco, asi se bude s pistolkama něco ještě dělat. Pistolky tu bohužel nejsou. Rukavnice ne. Ha, škoda. Negev tady taky zrovna. Bizona jsem taky ještě nechci zadal. Ale už tady je P90, která je taky dost zajímavá, jak vidíte. Takhle nějaký ty obrátky, hatočky. Dobrý je se naučit se zbraněma, s kterýma si myslíte, že budete hrát. Takže Mac, ten tady není, tam, ten tady není. To tady ale SGčko, což to je docela zajímavý. Jo, tak vidíte, že já se SGčkem spravovat nikdy životně nechci. No, tuhle mapu zkoušejte, můžete si tam nastavit, abyste tady neměli to RNG, který vám to kazí ve hře celý. A mějte se, trénujte a čau.